Prezident není král. Není to jenom úřad. Je to člověk. Stejný člověk jako vy. Na mnoha místech naší země jsem poslední dva roky potkával vaše konkrétní osudy. Cítil jsem zklamání, ale i vřelost a naději. Vážím si moudrých lidí a zkušenosti svých kolegů. A dospěl jsem za svůj život k názoru, že má smysl se snažit měnit věci k lepšímu. To vše začíná doma, u našich blízkých, rodině. Tam můžeme věci měnit. A když si věříme, mohou se o nás opřít ostatní. Mě si nikdo nekoupil. Neutrácím milionové dary a tak je nemusím někomu splácet. A kdo nás má reprezentovat? Ten, kdo utratí víc peněz, aby dobře vypadal? Nebo prezident, který chápe a skutečně se postaví za lidi? Jsem Marek Hilšer a jsem jedním z vás. Pojďme do toho společně.